Ahoj, právě jsme v Rajské budově, což je jedno z míst na VŠE, kde naplno propukl týden studentských příležitostí. Chceš vědět, o čem to všechno je? Přidej se k nám a všechno ti ukážem. Týden studentských příležitostí je vlastně takovým showroomem studentských organizací a my vám některé z nich teď představíme. Tak právě jsme u stánku klubu mladých politologů a mě zajímá, čím se tenhle klub zabývá. Tak my sdružujeme studenty, které zajímá politika a mezinárodní vztahy, mezinárodní dění. A konkrétně touto formou bych vás chtěla pozvat na přednášku, kterou teď pořádáme 5. října. Přednáška se jmenuje Bojuji proti korupci a určitě jste hezky zváni. Bude to v 19:45 v Rajské budově, místnost 209. Co je náplní marketingového klubu Klikit? Tak Klikit se zabývá hlavně online marketingem. My vlastně pořádáme přednášky i workshopy. Teďka připravujeme už na příští středu první přednášku, ve které bude Jan Vraný, což je vlastně Industry Head z Google. A myslíme, že by to mohlo mít hezkou účast. Naše přednášky budou především od lidí z velkých společností a jak ty společnosti uplatňují online marketing. Potom budeme mít ještě set workshopů a ty budou zaměřený přímo na nástroje online marketingu. Super, díky. Jdeme dál. My jsme studentská organizace, která se stará o to, aby zahraniční studenti, kteří k nám vlastně přijíždějí, měli úplně nejlepší semestr svého života. Takže lidi, kteří by chtěli se k nám přidat, tak vlastně by mohli být celý semestr v kontaktu s těma zahraničníma studentama a můžou se pak rozhodnout, jestli chtějí třeba do activities nebo do FR, podle toho, co je zajímá. A plus teda my jsme parta super lidí, která dělá spoustu i aktivit sama pro sebe, takže máme nějaké team buildingy spojené, jezdíme spolu na celý víkend někam pryč a tak dále. Takže asi tak. Jdeme dál. Studentský klub obchodu a konkurenceschopnosti. Proč bych se měl přihlásit právě k vám? Ahoj, tak my jsme především klub pod Fakultou mezinárodních vztahů pro studenty mezinárodního obchodu, z velké většiny, ale bereme i ostatní. Naše hlavní téma, které spojuje všechny naše aktivity, je propojit business sféru s univerzitou. Je to studentský klub obchodu a konkurenceschopnosti, zajímá nás konkurenceschopnost České republiky, prostředí, jak zvýšit konkurenceschopnost nás samotných studentů. Tak co zajímavého se dozvím díky studentskému klubu projektového řízení? Tento klub ti umožní si rozvinout základní znalosti a schopnosti v oblasti projektového řízení, protože se zaměřujeme na reálnou aplikaci teoretického backgroundu, který u nás zároveň můžeš získat. I se můžeš jít na pivo třeba s projektovým manažerem. Což je rozhodně lákavé. Takže čím se zabývá e-list? Tak jsme vlastně parta studentů, takových nadšenců pro novinařinu a píšeme o věcech ze školy. Děláme rozhovory s absolventy, s děkany, různé průzkumy, ankety, jak se změnila atmosféra na ekonomce, jak se mění stále. A tak. Ahoj, jsme z ISEC a děláme různé produkty a rozvíjeme budoucí lídři. Takže jestli cítíte, že chcete stát lídrem nebo už jste lídr a chcete stát lepším lídrem, tak připojte se k nám. A naše produkty jsou membership, jakože stanete členem a budete s námi spolupracovat. A náš nejdůležitější produkt, to, že děláme stáže. Takže vysíláme studenti a přijímáme studenti na profesionální a na kulturní stáže. A máme různé oblasti jako marketing, sales, operations a taky... A taky máme finance a prostě máte možnost v těchto oblastech najít nějakou větší zkušenost. Jsme skvělá parta lidí, jo. No ahoj, my jsme bankéřský klub a pokud jsi studentem financí nebo bankovnictví a pojišťovnictví a chtěl by se setkat se staršími studenty nebo si třeba vyzkoušet, jak jíte organizovat odbornou přednášku s někým z praxe, tak nám určitě napiš a nějak se dohodneme. Tak čekáme tě a budeme se těšit. Jaká jsou největší lákadla klubu investorů? Tak čaute, my sme klub investorov a pokiaľ máte záujem o investovanie v hociakých formách, zapojte sa k nám. Ponúkame vám o perfektnú komunitu ľudí, odborníkov z praxe a každotýždenné prednášky o plné zaujímavých hostí.
Celou akci organizovala Unie studentů VŠE a my tady máme jednu z jejich členek a organizátorku akce Lucku Dvořákovou. Co všechno obnášela organizace takovýhle akce? Ahoj, já jsem tady Lucka Dvořáková, nejenom jakoby, že bych to organizovala sama, ale podílel se na tom zejména Filip Korecký, který tuto akci pořádal už hlavně minulý rok. Jinak co to obnášelo? Komunikaci se spolky, zejména komunikaci se školou, která nebyla vždycky jakoby nejjednodušší, a celkově potom tady ta realizace, protože to probíhalo 2 dny na Jižním Městě a vlastně teďka i na Žižkově. Kolik času vás stála příprava celé akce? Začínali jsme už někde v červenci, bylo to zejména se školou, oslovení spolků, domluvení se s nima a potom už to bylo i vytvoření nějakých propagačních materiálů a víceméně. Takže už někde od července, od června už se to začínalo rýsovat pomalu. Co je jinak náplní práce Unie studentů? Unie studentů se snaží rozvíjet vlastně mimoškolní aktivity studentů, nejenom aby se zapojili do studentských organizací, je to i zastřešující vlastně organizace pro ostatní spolky, které jsou na škole, protože u nás na VŠE jich více jak vlastně 60. Zároveň máme i vlastní projekty a podílíme se i na tom, že pokud někdo je jedinec, chce založit nějakou akci, nějaký projekt, veletrh, může s tím přijít za námi a my mu s tím pomůžeme.